Čau. Ahoj. Čau, mami. Nebreč, co brečíš? Ne. Jak se máš? Ty jsi v obchodě? Já báječně, ty? Dobrý. Báječně, jako jo, super. Jo. Jo, ty super. Mě vidíš? Vidíš mě? Vidím tě. Jo, dobrý. Vidím tě, ale mám jenom malinký obraz na mobilu, takže vidím tě málo. Dobrý. Zlatá, tak musím ti říct, že jsi úplně úžasná. Ježiš, díky.